s úsměvem hrát. Sponzeře si vyznírá, že nám až srdéčko klát, přísně vděčně klát. Jak si krásný nevňátko si dám. Nevinátko, prostřed víby nebožátko, před tebou padáme, dáli své skádáme. Já ti nesu dvě kožičky, by zahřály tvé nožičky. Já zas trochu mlíčka, vykvetla tvaríčka. Já ti nesu veselého beránka ze stáda svého. Sýl můžeš hráti, líbě žertovati. A co my sílu zvíráme, detail, pořádej detail. Jo, já ji poznávám. Chci si vyfotit s nějakým mladým krásným, ty fotíš se samýma staršíma. Zadní řady nespívaj. Flákáme. To tady nemáme Brumendo. Tady taky nespívají zadní řady. Jo, tak jo. Tady... Taky nespívají zadní řady. Taková kontrola. No, tady zpívají. A jak? Stalo, že se lidem narodilo no, tak to už jsi, vlastně zasloužila, vej. No, no. Hele, jak poslouchá, jak vyzvídá? Doukám, že jsi na mladý. Ty mě musí, no. A ty ne, když si kolem furt oblejzáš, vej. Taky no. Otoď se a koukni na něj, pořádně to tě chce, no. Pořádně si na něj zasněj, jako, hele, myslíš si, že se napojí. No, podívej. No. Já tě budu políbat, a ty bych na housličky hudli, hudli, hudli dát. Ježíšku, panačku, já tě budu políbat. Ježíšku, panačku, já tě budu políbat. A ty, Vávro, na tu basu, rum, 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 nám dáj. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbat. Tohle hru zpisíme, počkej, odporu. Pofa, o, děkuji. Ještě jednou. Dobré vás, dobrý, ale... Ano! Já máš brachu. Spí. Jak spí? Spoustu přátel máš v zelené údolí, tak si jen váš, ať už si kdokoliv. Ravničky, ravničky, kdo pak vám dal hlas?
Krumičky nebo děda Mráz. Krumičky, krumičky, co za nimi. Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Zvonky z dětských her, tady není zase rozesníte svět. Teď je už jsou dospělí, ať je zase pět. Zvíte zlejínka, stačí chvilinka. Vzpomínka jak roničky v srdci zacinká. Roničky, roničky, jo papá na hlas. Kašpárek maličký, to jsem já, hlas. Roničky, roničky, co to za nich? Maminčiny písničky, mám za smích. No, tak to jsme nezvládli.